Já se bojím Radima. Já jsem slyšel hrozný věci o tom člověku. Jo. No, že je my se tolik neznáme ještě, takže... Že je krutý. Já čekám. Že je krutej. Ale nemyslím si, že teda jako, že to nějak jako přeháním. Jsem slyšel, že je to vyčerpávající, že to bude hodně náročný prostě natočit takovýhle filmy. Jo, tak si o tom pokecáme. Jsem rád, že mi třeba řeknou, co si o té postavě myslej. 630 natáčecích dní je taky vlastně docela náročný. Tak, ale těším se na to hrozně moc a jsem zvědavej na výsledek. Akce! Mě třeba neříká úplně přesně, co mám dělat, jako pohni se tak a tak. Mi často řekne připomínku. Já mám pocit, že bych potřeboval těch připomínek jako víc. Třeba neříká přesný pohyby, tady udělají rukou tohle. Ale jakoby, když jsem to Radimovi říkal, tak on to odrovnil tím, že jako on nemá pocit, že by to bylo třeba dělat nějak jinak. Samozřejmě jsou vyostřený situace, kdy Radim je donucený zakřičet nebo se kvůli něčemu naštvat. Tak... Ale vždycky to je podle mě jako na spravedlivým místě nebo ve spravedlivý situaci. Jsem si byl jistý tím, co hraju, ale rozhodně ne tím, jestli to bude fungovat. Je hrozně důležitý jako tomu režisérovi věřit, nebo moc tomu uvěřit. Aby to nebylo přehrávaný, aby to nebylo moc teatrální, aby to prostě nebylo přes čáru. Radím podle mě jako docela fakt citlivý. Ty věci vlastně pouští s nějakým pocitem, že tak je to správně. Se člověk odevzdá jako do jeho rukou a prostě nechá to jako na něm. Jako vlastně dobrý, no, hrozně. Fakt mám pocit, že jako to jsme vlastně nějak my do jistý míry. Tak snad se to odrazí ve výsledku, no. Tak, hlásíme, že dneska je natáčení konec, děkujeme moc. Měli jsme to perfektní, zítra se píšu krásná, krásných Kavčích horách, bude to paráda a bomba, díky. Stop.